Tak zase na tomhle zpropadeným místě. Musím si teď na propisky dávat pozor. Poslední dobou mizí na celé škole a ta protivná bába z trafiky naproti je furt zdražuje. Raději si půjdu koupit kafe. Kurva, to je horký! Kurva se neříká. Si ze mě děláš srandu, ne? Sakra, už zase! Proč to děláš? Protože jsi mi ukradl propisky a jsi sakra jedinej, kdo naší třídě potřebuje propisky k tomu svýmu blbýmu počítání. Možná ti to nepřijde divné, ale proč si myslíš, že počítám na kalkulačce? Kdybych měl propisku, tak bych se počítal jen tak pro radost na papír. Ale jak ti snad nic došlo, tak propisky nemám. Sakra. Teď to určitě práskne ředitelovi a já budu mít pruser. Hele. Já bych taky rád zjistil, co se děje na této škole. Takže navrhuji na to přijít společně. Tak jo tedy. Za kým vlastně jdeme? Za jedným kleptomanem z Bčka. Aha, to je dobrý nápad. Nazdar, nevíš něco o těch zmizelých propiskách? Ne. Ale jo, byl jsi to ty, nelži. Okej, okay, hele, Morty, byl jsem to já, ale krásné proška. Hele, Bobe, někdo ho otrávil. Zajímavé. A neříkej mi prosím Bobe. Jo, jasně, pojď za mnou. Kam jdeme? Jdeme to nahlásit ředitelovi, protože není normální, aby se jen tak otravovali lidi a nikdo to neřešil. No ty vole, kam zmizel? Bez něj k tomu ředitelovi nemůžu. Ještě mě seřval, když mě nemá rád. Super, matika, jej! Hej, ticho. Stalo se něco divného. Zatkli školníka. Prej několik let zpronevěřoval peníze školy. Takže zpronevěřil peníze. Krištof říkal, že ty propisky kradl pro někoho. Jehož jméno začíná na škol. Takže by to mohl být školník? Vypátrat do policie trvalo několik let. Takže určitě chytře smazal důkazy a jak lépe zničit důkazy, vytištěně na papíře, než je znehodnotit ingoustem. A v čem je ingoust? No ty vole, přece v propiskách! A proč kradl peníze? Protože je neměl! A proč kradl propisky? Protože na ně neměl! To školník kradl ty propisky! Jo, a učitelka tě vzkazuje, že propadáš z matiky. Ty vole, na to kašlu!